Mezi Vítkovicemi a FBC Ostrava zhodnotí také trenér domácího týmu Pavel Brus. Pavle, jaký to byl zápas? Tak byl to těžký zápas, což jsme čekali. Měli jsme tam hodně dobrých pasáží, měli jsme tam i hodně špatných pasáží, co tak střídali v průběhu toho zápasu. A až v podstatě na konci, když jsme se dostali do tempa ve třetí třetině, tak jsme dokázali přetavit nějakou naši převahu ve větší golový rozdíl. A během zápasu jsme měli určitě hodně golových momentů, ale nebyli schopni jsme je proměnit a potom se EBC chytlo na nějakých našich chybách. Na druhou stranu těžký zápas, potřebovali jsme ho trošku s to odbojovat a pokud ten výsledek víc zasloužit. A ty výsledky těch předešlých kol, když jsme dali více než 10 gólů, tak nemyslím si, že nám to něco zásadního dá, když se rozhodne brzo, takže z tohohle ohledu samozřejmě velmi hodnotný zápas a dotažený do konce, museli jsme se odbojovat a to jsou pozitiva. Utkání mezi Vítkovicemi a FBC Ostrava zhodnotí také hostující trenér pan Robert Segeťa. Pane trenére, jaký to byl zápas? Tak z našeho pohledu takový smolný. Větší, když jsme byli velice dobře na tom výsledkově i herně, potom nám teklo prvních 7 minut poslední třetiny, dostali jsme na 3-3 a 4-3, potom jsme ještě měli šanci 4-4, mohla být tyčka, byla tyčka, mohlo být gol. A na konci zápasu si to Vítkovice už určitě podírali, takže na naší straně velké plus, ale výsledkové bohužel nejlepší. Utkání mezi Vítkovicemi a FBC Ostrava zhodnotí také nejlepší hráč hostujícího týmu Jan Binder. Honzo, jaký to byl zápas s Vítkovicemi? Tak myslím si, že první dvě třetiny jsme odehráli slušné utkání. Po těch teďka třech zápasech si myslím, že to byla jedna z nejlepších částí z těch utkání. Bohužel ve třetí třetině jsme to nedokázali udržet a Vítkovice ten zápas otočili a asi rozhodla produktivita, no, protože ve druhé třetině tam zase byly vyložené šance, si myslím. Bohužel jsme ty šance neproměnili, bylo to jenom gól a Vítkovice ve třetí třetině měli dobrý vstup do té třetiny, dali vlastně ze tří šanci tři góly a nám už se to pak těžko otáčelo. Utkání mezi Vítkovicemi a FBC Ostrava zhodnotí také nejlepší hráč Vítkovic Matyáš Schindler. Matyáš, jaký to byl zápas z FBC Ostrava? Pro nás dost náročný teda, protože soupeř dal poctivě do obrany a prakticky nepouštěl nás do vyložených šancí. Když se to tak řekne, tak první a druhou třetinu plnil svůj úkol až nad rámec možná, a pak bohužel pro něho teda nám se povedl dost na morál obrat na 3-3 a na 4-3 a tam si myslím, že se to rozhodlo, že jsme do té třetí třetiny vstoupili mnohem lépe než do první a do druhé a asi by řekli, že i zaslouženě, že jsme měli více ze hry, takže zaslouženě jsme vyhráli.